Hlavním požadavkem stoiků byl klid, ataraxie či alespoň klidné trpění, apatie. Nežádej, aby se věci děly, jak chceš, ale chtěj věci, jak se dějí a budeš spokojen, tvrdí popularizátor stoicismu v římské době císařské Epiktetos. Už po třetí budeme dnes listovat v jeho rozpravách. V režii Věry Pražákové účinkuje Jan Fischer. Těm jejichž tužbou je žít v klidu. Pamatuj, že nejenom touha po úřední hodnosti a bohatství nás ponižuje a jiným podrobuje, ale také touha po klidu a volné chvíli, po cestování a učenosti. Neboť, buď si to kterákoliv vnější věc vůbec, to, že si ji ceníš, tě podrobuje jinému. Jaký tedy je rozdíl, zdali toužíš stát se senátorem, či toužíš nebýt senátorem? Jaký je rozdíl, zdali toužíš po úřední hodnosti, či toužíš nemít úřední hodnosti? Jaký je rozdíl, zdali říkáš, jsem ubožák, nemám nic, co bych dělal, ale jsem připoután ke svým knihám, tak jako bych ani nežil? Či říkáš-li, jsem ubožák, ani nemám volnou chvilku ke čtení? Neboť jako zdvořilostní návštěvy velmožných domů a úřední hodnosti náležejí k vnějším věcem a těm, které nejsou v moci naší vůle, tak i kniha. Řekni mi, z jakého důvodu chceš číst? Neboť sleduješ-li jen ten účel, aby ses pobavil, pak si všední a netečný člověk. Pakli své čtení zaměřuješ k tomu, k čemu je třeba, co jiného to je, nežli šťastný život. Jestliže ti čtení nepřináší štěstí v životě, jaký je z něho prospěch? Ale vždyť mi je přináší, řekne někdo. A právě proto mě mrzí, že jsem o ně připravován. Ale jaké to je štěstí, které může kdokoliv překazit? Šťastný život nemá nic tak význačného, jako právě to, že je trvalý a prost všech překážek. Jestliže si zachováváš svou nenáruživost, svou neohroženost, vyrovnaný klid, jestliže hledíš spíše k tomu, co se děje, než k tomu, aby se na tebe hledělo, jestliže nezávidíš těm, kterým se dostává větší pocty než tobě, jestliže tě nevzrušují vnější věci, co ti chybí? Chceš stůj co stůj věci, které nejsou ve tvé moci? Dobrá. Pak tedy zakoušej překážek a měj nesplněné žádosti. Knihy? Kdybychom četli pojednání o vůli, nikoliv proto, abychom poznali, co se tam o vůli říká, nýbrž proto, abychom vůle správně užívali, a pojednání o žádosti a nechuti proto, aby naše žádosti nikdy nezůstaly nesplněny a abychom nikdy neupadali do toho, čemu se chceme vyhnout, a pojednání o povinnosti proto, abychom byli pamětlivi svých společenských vztahů, pak bychom se nemrzeli na to nebo ono, co nám brání číst, nýbrž spokojovali bychom se se skutky, jakých vyžadují naše vzájemné vztahy, a nepočítali bychom věci, které jsme až dosud byli zvyklí počítat. Dnes jsem přečetl tolik a tolik řádek a tolik jsem jich napsal. Nýbrž spíše bychom říkali, dnes jsem užíval své vůle tak, jak přikazují filozofové. Žádosti jsem vůbec neužíval. Nedal jsem se tím a oním člověkem zastrašit. Nedal jsem se pohledem toho a onoho člověka přivést z rovnováhy. Cvičil jsem se v trpělivosti, zdrženlivosti a úslužnosti. A takto bychom děkovali Bohu za věci, za něž mu máme děkovat. A zatím ani nevíme, že také my se připodobujeme většině lidí arci jiným způsobem. Někdo jiný se bojí, že se mu nedostane nějakého úřadu. Ty se bojíš, že se ti úřadu dostane. To nesmíš, člověče.
Nýbrž, jako se směješ tomu, kdo se bojí, že se mu úřadu nedostane, právě tak se směj i sobě samému. Neboť není žádný rozdíl, zdali někdo žízní horečkou, či se bojí vody jako člověk postižený vzteklinou. Jak budeš ještě moci říci ono Sokratovo, jestliže se takto Bohu líbí, tak se staň. Myslíš, že Sokrates, kdyby byl toužil poklidu v Likeju nebo v akademii a po každodenních hovorech s mladíky, byl by tak ochotně odcházel do války, kdykoli se jí účastnil? Nebyl by spíše naříkal a vzdychal, ach já, ubožák, teď jsem tady v bídě a mohl jsem se přece v Likeju pěkně slunit. Což to byl tvůj životní úkol? Slunit se? A nikoliv být šťasten? Být prost překážek a závad? A jak by byl mohl ještě být Sokratem, kdyby byl takto naříkal? Jak by byl pak ještě ve vězení psal chvalospěvy na Apolóna? Slovem tedy, měj na paměti toto. Jestliže si budeš cenit kteroukoliv věc, která je mimo tvou svobodnou vůli, pozbudeš své vůle. Jsou pak mimo tvou vůli nejen úřední hodnosti, ale také život bez úředních hodností. Nebuď mrzutý a nedůtklivý k příhodám. Ocet je odporný, neboť je ostrý. Med je odporný, neboť ruší mé trávení. Zeleninu nechci a podobně říkáš, volnou chvíli nechci, to je osamělost. Zástup lidí nechci, to je vřava. Ale mnohem spíš, jestliže ti okolnosti dovolí, abys žil sám nebo s nemnoha lidmi, říkej tomu klid a užívej té příležitosti, k čemu máš. Hovoř k sobě, cvič své představy, pěstuj své obecné pojmy. Pakli se octneš v zástupu lidí, říkej tomu zápas, všenárodní slavnost, svátek a snaž se ho slavit s jinými, neboť která podívaná je příjemnější člověku, jenž miluje své bližní, než je množství lidí. Rádi vídáme stáda koní nebo skotu. Vidíme-li množství lodí, míváme z toho radost. Kdo by se mrzel, spatří-li množství lidských bytostí? Ale ohlušují mě svým křikem. To tedy je na závadu tvému sluchu. Co je tedy tobě potom? Je to snad na závadu i tvé schopnosti, která užívá představ? Kdo ti brání užívat ve shodě s přírodou žádosti a nechuti? Která vřava by toho byla schopna? Jenom buď pamětliv těch obecných zásad, co je mé, co není mé, co chce Bůh, abych činil teď a co nechce. Přednedávnem chtěl, abys měl volnou chvíli, abys psal, abys četl, abys naslouchal. Ale nyní ti Bůh říká, pojď už k zápasu, ukaž nám, čemu ses naučil, jak ses vyškolil. Proč se tedy mrzíš? Žádný zápas se neobejde bez vřavy. Ale já jsem chtěl žít v klidu. Pak tedy naříkej a vzdychej, jak si zasloužíš. Neboť který jiný trest je větší pro člověka neposlušného božích přikázání, než právě ten, že se trápí, že truchlí, že závidí, slovem, že je nešťasten a sklíčen. Toho všeho se nechceš zprostit? A jak se toho mám zprostit? Což si často neslyšel, že žádost máš na dobro vyhladit a svou nechuť, že máš zaměřit jen k věcem, které jsou ve tvé moci? Že se máš zříci všeho, svého těla, majetku, své pověsti, svých knih, vřavy, úředních hodností i svého soukromí? Neboť jakmile vybočíš z této cesty, už jsi otrok, už jsi podaný, jsi podroben nátlaku, jsi úplně v moci jiných. Měj na mysli Kleantův výrok, nuž osude a die, jen mě veďte tam.
Chcete mě zavést do Říma? Půjdu do Říma. Do Atén? Půjdu do Atén. Do vězení? Půjdu do vězení. Ale jakmile jednou řekneš, kdypak se tak našinec dostane do Atén, jsi ztracen. Tato žádost, jestliže se nesplní, nezbytně tě učiní nešťastným. Pakli se splní, ješitným a pyšným na to, nač nemáš být. Ale Atény jsou krásné, jenže mnohem krásnější je být šťasten, prost náruživostí, prost nepokoje. Jediná je cesta ke štěstí, a to si uvědomuj ráno, ve dne i v noci. Zříci se věcí, které nejsou v moci mé vůle, nic nepokládat za svůj majetek, ponechat všechno božstvu, osudu, svěřit spravování všech věcí těm, které Zeus učinil správci. A sám se obírat jen jedinou věcí, tou, která je tvá, která je prosta překážek. A se stálým zřetelem k ní číst, spát i naslouchat. Proto nemohu nazvat snaživým člověka, o kterém slyším jen to, že čte nebo píše. I když někdo k tomu dodá, že celé noci přitom vysedí, ani potom ho nenazvu snaživým, dokud nepoznám účel jeho snažení. Dělá-li to pro slávu, nazývám ho posedlým po slávě. Dělá-li to pro peníze, posedlým po penězích, nikoliv snaživým. Ale jestliže své snažení obrací ke své vlastní vůdčí části, aby tato si vedla ve shodě s přírodou, teprve potom a jen tehdy mu říkám snaživý. Nikdy člověka nechvalte ani nehaňte podle věcí, které mohou být společné právě tak dobrým lidem jako zlým. Nýbrž jen podle jeho zásad. Neboť ty jsou majetkem jednoho každého a zároveň plodí i hanebné nebo ušlechtilé skutky. Toho všeho pamětliv. Raduj se z toho, co právě máš. A buď spokojen s tím, co přináší čas. Jestliže pozoruješ, že lecos z toho, čemu ses naučil a co si promyslil, v pravý čas uvádíš v čin, těš se z toho. Jestliže si odložil nebo umenšil svou zlomyslnost a utrhačnost, svou všetečnost, svou necudnost v hovorech, svou nerozvážnost, svou nedbalost, jestliže se tě nedotýkají tytéž věci, které dříve, nebo aspoň ne stejnou měrou jako dříve, pak můžeš slavit svátek den co den. Dnes proto, že jsi vedl správně v tomto činu. A zítra proto, že jsi dobře vedl v jiném. Oč větší je tohle důvod ke zbožnému díku vzdání, než je konzulská nebo místodržitelská hodnost. Neboť těchto věcí dosahuješ sám od sebe a od Bohu. Pamatuj, kdo tam ty věci uděluje, komu je uděluje a z jakých důvodů. Jsi-li těmito úvahami vychován, bude ti pak ještě záležet na tom, kde budeš šťasten a kde se budeš líbit Bohu. Nemáme k němu odevšad stejně daleko? Nevidíme odevšad stejným způsobem všechno, co se ve světě děje?